Petr Krčál byl ministrem kultury 21 dní, Taťána Malá, ministryní spravedlnosti 13 dní. Co mají tyto dvě postavy společného? Místo toho, aby své závěrečné práce psali sami, rozhodli se, že je raději opíší. A ukazuje se, že v naší společnosti je málo co tak málo tolerovaného jako opisování. Společnost vám odpustí, když trochu lžete, trochu kradete a dokonce i když jste malý korupčník, ale rozhodně ne, když opíšete část své diplomové práce. Ukazuje se, že to je něco, co vás může stát kariéru jak v politice, tak i na univerzitě. Samotné slovo plagiátorství, to znamená akademické opisování, pochází z latinského slova plagiarius, to znamená vzít někoho svobodného a zavléct si ho do otroctví, zbavit ho jeho práv a svobody. Totéž se děje, pokud se stáváte plagiátory. Berete cizí myšlenky a snažíte se je vsunout do otroctví svého vlastního textu, zbavit jejich nezávislosti a učinit je svými otroky. Pohled na to, co to je plagiátorství, se ale v průběhu času velmi měnil. Ve středověku můžeme najít učebnice výtvarného umění, které malířům, především těm začátečníkům, doporučují, aby co nejpečlivěji kopírovali díla starých mistrů. Ještě před 50 lety bylo běžné, že v odborné knize jste neměli žádné zdroje, anebo tyto zdroje byly uvedeny někde vzadu v knize spíše jako nějaká inspirace nebo volná reference, než abyste s nimi pečlivě pracovali v samotném textu. V současné době se ale pravidla na citování stále zpřísňují. A ukazuje se, že pokud těmto pravidlům nejste schopni dostát, máte velký společenský problém. Citování samo o sobě přitom není nijak složité. Stačí zvládnout formální pravidla a u každého místa, kde se opíráte o cizí myšlenky, názory a zjištění, jen přiznat barvu. Je to velmi sympatický přístup jak k autorům původních myšlenek, které nezotročujete, tak ke čtenáři, který může snadno prohlédnout váš myšlenkový svět a lépe s vámi prostřednictvím vašeho textu komunikovat. Uvidíte, že to není náročné.